Ahoj, já vás, ještě to musím zkontrolovat, zase mi to frčí. No, úvod nahrávám teďkom už třeba po 15, protože buď zapomenu, co jsem chtěla říct, nebo mi tady ten mikrofon třeba úplně odešel, vybila se baterka a mluvila jsem na prázdno. Já vás zdravím u nového videjka a dneska se spolu podíváme na následující věci, a to konkrétně. Pojedeme spolu na sobotní odstřel věže, důlní věže v Karviné. Určitě jste to zaznamenali, že se něco takového bude dít, nebo že se tohle to dělo. Určitě jste viděli nějaké videjka na sociálních sítích. Já budu vždycky takhle do toho videa vstupovat, protože já to teďkom stříhám a já si nikdy u toho konkrétního vstupu nenatočím ten vstup samotný. Takže vám takhle budu do toho chodit, do toho videjka. No a začínáme teda sobotou ráno, kdy jsem dávala pejskům kokínečka, no a potom už jsme vyrazili na samotný odstřel. Jabko. Máš hodně jablek, že tady? Stlačíš jabko, Birky. Dobré ránko a je to tady. Poslední den úplně v mojí práci. Za chviličku se jenom upravím a tak. A s kamarádkou jedeme odvést služební auto a tímto všechno končí.
Jestli jsem z toho smutná, tak asi úplně ne, jakože bych z toho byla nějako jako hodně, hodně smutná. Spíš je mi to jenom trošku líto, protože zákazníci jsou fajn a tak, ale naštěstí s většinou z nich mám kontakt, jsem s nima v kontaktu pořád, takže to vůbec takhle jakoby asi neřeším. Spíš vždycky, když něco končí, tak já chápu, že něco nového začne a tak, ale vždycky, jak něco končí, tak jsem taková z toho šilinečku, taková jako rozhozená, takže, ale to bude v pohodě, to bude v poho. No nic, takže my co? My teďkom si jdeme udělat tady toto háro, ten hárez náš, aby jsme měli vlasy dobré, aby jsme nevypadali jak čarodějnice, nebo abych nevypadala jak čarodějnice. Stejně tak vypadám trošku, no nevadí. Tak učešeme a nahodíme aspoň obočí, ať vypadám jako člověk a pojedem. A jedem. A je to za mnou autíčko vrácené. Teď jdu ještě k hlavní vrátnici, tam mě vyzvedne kamarádka. A hotovka. No, a je hotovo. Ještě vám tady hodím takové hezké videjko, jak jsme se byli podívat s Arnoštkem do chovatelské stanice, ano, na koťátko. Schválně mi napište do komentáře, jestli poznáte, co je to za plemeno kočičky. Jsem zvědavá. No a tady si užijte velkou dávku roztomilosti. Tak co si myslíte, že to je za plemeno? Písněte mi to do komentáře, jsem zvědavá na vaše tipy. No a já se teďkom jdu odebrat k takovému zvláštnímu balíčku, protože naše sledující Natálka společně s její kamarádkou Majdou nám předali balíček pro pejsky a pro kočičky, tak se na to spolu půjdeme podívat. Balíček teda vypadá takhle, je to takový větší balíček, a je tady napsané pro Elviskovy perličky od Natalie anebo Terian Dog. Tak jsem zvědavá, jdu si vzít kudličku, ať to otevřu. No a je to teda takhle zabalené. No a mrknem na to. Máme tady i dopis. Stenej, váš e-shop je skvělý, pokračujte v tvorbě, dost se vám daří a díky vám vím o pejscích víc. Baví mě vaše vlogy, bylo mi velkým potěšením vás vidět naživo. Jste nejlepší, Natalie nebo Terian Dog. To je prosto milé. Děkujeme, Natalko, to je fajn. Je, ale dívejte. Takže. Tak, máme teda v balíčku jako první. Otvírám teda takové krásné srdíčko. Takové nádherné srdíčko. Moc krát děkuju. To si tady dám na poličku, ať máme.
Je. Pak tu mám takovou placičku s tlapičkou. Psí nebo kočičí, to je jedno. To je strašně fajn na skleničku. Nebo tak na postavení na skleničku. No a máme tady samotné... Je, to je hezké. Natálka totiž říkala, že háčkuje, což se mi strašně hodně líbí, když mladí lidi nebo děti, děcka zkrátka, když se věnují takovým věcem. Miluju to, když je někdo takhle šikovný. No a máme tady teda první myšičku pro Emičku. Ježíš, to je hezký. No a dívejte, úplně Natálka si tady dala i práci s tím, že tu nakreslila i že se to má odstřihnout. Napsala nám tady, že to je pro Emičku. A já to teda dám pryč. No a kočička. No a myšička teda vypadá takhle. Strašně pěkná, fakt krásná. Úplně ty uši uhačkované. No a čertík má úplně podobnou. Čertík má podobnou, akorát jí má v modré barvě. To je fajn. No a máme tady hračky pro pejsky. Sofinečka tam má tady svoji kostičku. To je tak hezké. Tak to teda dáme pryč. A dívejte, jo. Elvíček už tady se Sofinkou oba dva ňurají. Co to je? Co to je? Vy jste dostali dárečky? Co? To je pro Sofinku, ale Elvůšku, počkej. Tak to jenom svlíknem. Ne, to je pro Sofí. Fiu. Ano. Ne. Sofína? Ano. A pro Elvíska. Tady je taková hezká modrá kost. To je pěkná. Elvoušku, dívej, co máš. Ano. Dej mi. Ano. Ty brdě, a musím říct, jako, že to je docela pevné. Na to, že to je háčkované, tak je to fest pevné, ta hračka. Je to super. Fajné. Fakt moc hezké, jsem úplně nadšená z toho. A ještě se... ještě tady něco máme ve spod. Elvoušku, dívej. Wow, to je hezké. Dívejte. Natálka si dala jinou práci teda jako s dárečkem a ještě k tomu s tím nádherným obrázkem je to krása. Wow, fakt pěkné. Natálko, moc krát děkujeme, je to nádherné, jsem úplně mile, velmi mile překvapená. Ten je ale pěkný, ty brďo. Wow, na ty máš nadání, máš fakt talent. A myslím si, že když budeš chodit do nějaké přípravky nebo do něčeho takového, tak bys to mohla normálně dotáhnout na uměleckou úplně v pohodě. Fakt hezké, já jsem úplně hotová normálně z toho obrázku. Ještě jednou vám to ukážu. Fakt je pěkný, je moc hezký. Takže ještě jednou moc krát děkujeme a já si příští týden zajedu pro speciální rámeček a pověsím si to tady už k první malůvce, kterou jsme dostali úplně, tak si to tady pověsím. Natálko, moc krát děkuju. Tímto vás obě dvě holky zdravím, tebe Naty i Majdu. A já se tímhle s tím unboxingem dárečku od Natálky rozloučím. Jestli se vám videjko líbilo, budu moc ráda za like, sdílení, odběr. Klasika, to znáte asi od každého tvůrce, víte, že nám to moc krát pomůže. Nezapomeňte nás taky sledovat na Elviskovy perličky na Instagramu. Dávám tam hodně fotek, dávám tam hlavně reelsy, videjka a tak dále a příběhy. Hrozně mě to baví, ten Instač. No a jestli chcete nějaké kokínko nebo tak, tak se podívejte na náš mini e-shoopek, ten je tady taky.
www.elviskovyperličky.cz a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se hezky, milujte své pejsky, kočičky, zvířátka a čus!